Pěkné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u dalšího dílu pořadu Znalosti znamenají moc. Čteme základy sociologie 6, hlavu 20, spravedlnost jako způsob vymýcení vykořisťování člověka člověkem a jsme u bodu 20.3, propaganda a spravedlnost a já vám teď přečtu pro připomenutí dva odstavce, kterými jsme minule končili a budeme plynule pokračovat. Přeji vám příjemný poslech, dobrou soustředěnost a ještě lepší paměť a dáme se do toho. To hlavní, za prvé, co vyplývá z těch statí předešlých, je nejprve to hlavní a potom budou už nové části, to, co vyplývá z toho hlavního. Takže to hlavní jsme četli ještě minule. Za prvé, jelikož v základu systému vykořisťování v uvozovkách člověka člověkem leží jako systémový faktor předchozí biologické a sociokulturní potlačení osobnostního rozvoje společenství vykořisťovaných, je nezbytné odhalit a vymítit všechny faktory potlačující tento osobnostní rozvoj. To vytvoří předpoklady k tomu, aby vzdělání bylo ve vztahu k řešení úkolů rozvoje efektivní. Za druhé, vzdělání musí být orientováno na formování efektivní individuální poznávací a tvůrčí kultury. Vzdělávací systém musí zaručovat zachování a znásobení potenciálu tělesného a psychického zdraví studujících po celou dobu jejich studia od dětských jeslí do ukončení studia na vysoké škole. Jakkoliv vysoké vzdělání musí být dostupné každému, ať už pochází z jakékoliv rodiny a nezávisle na jejím sociálním postavení a příjmech rodičů. Doba potřebná pro získání prvního vysokoškolského vzdělání na studium v aspirantuře a na doktorské studium musí být započtena do odpracovaných let. Tak a teď nová stať, to, co vyplývá z toho hlavního. Ve společnosti je nutné sformovat mravně etickou stejnorodost. Jednotné mravní standardy se musí nezávisle na původu a na tom, jakou činnost ve společenském sjednocení práce vykonává ten či onen člověk, stát v životě normou, přičemž v uvozovkách velcí kombinátoři Ostap Bender a Pavel Čičikov nesmí být žádnými vzory k napodobování pro ty, kteří se chtějí stát úspěšnými. Musí být vnímáni jako parazité, lomeno utiskovatelé, ještě více sociálně škodliví než sám Dostojevského velký inkvizitor, kterým liberálové, pomlčka obdivovatelé velkého kombinátora, všechny tak strašili a straší. Ještě jednou se pokusím z toho bodu vypíchnout to hlavní. Velcí kombinátoři Ostap Bender a Pavel Čičikov nesmí být žádnými vzory k napodobování. To je asi to nejdůležitější z toho předchozího bodu. Další bod. V hierarchii funkcí společenského sjednocení práce se nesmí projevovat nerovnost mezi individuální důstojností nositelů funkcí a všech ostatních lidí. Další bod. Musí být uplatňována politika cílevědomého vykořeňování, vykořisťování člověka člověkem. Další bod. Alkoholici a další narkomané nesmí mít plná občanská práva. Lidé před nimi musí být ochráněni, v těch nejhorších případech i jejich doživotní izolací od společnosti. Dále, ekonomika musí stabilně a v návaznosti pokolení pracovat na uspokojování demograficky podmíněných potřeb společnosti, místo toho, aby podporovala obohacování makro- i mikrooligarchů a závody ve spotřebě. Dále, minimální mzda a důchody musí být vyšší než životní minimum.
maximální mzda nájemného personálu a podnikatelské příjmy určené na spotřebu podnikatelovy rodiny nesmí být vyšší než trojnásobek průměrné statistické mzdy. Dále, klanovost v kádrové politice při jmenování do funkcí ve státním aparátu a na ředitelství podniků všech forem vlastnictví musí být nepřijatelná a stát se zločinem rovnajícím se svou závažností vlastizradě. Čili, jestli to správně chápu, všechny ty klanově korporátní skupiny musí být de facto odbourány. Dále, půjčky na úrok nesmí být přípustné. Úrok z půjčky musí být nahrazen sazbami za poskytování bankovních služeb a banky musí mít zákonné právo podílet se po omezenou dobu na ziscích z realizace projektů podniků reálného sektoru, kterých se účastnili jako kreditoři, investoři. Dále, fungování ekonomiky v souladu se zájmy společnosti se musí projevovat progresivním snižováním nominálních cen a rozšiřováním společenských fondů spotřeby v té míře, v jaké bude růst výroba a dokáže tak uspokojovat poptávku po spektru demograficky podmíněných potřeb. Dále, stát je povinen zajistit zaměstnanost. Dočasné sociální dávky v nezaměstnanosti musí být na úrovni přinejmenším životního minima, které musí být z hlediska životních podmínek dostatečné. Dále, uspokojování potřeb degradačně parazitického spektra musí být potlačováno a vykořeňováno jak ekonomicky, tak i sociokulturními prostředky. Pracovní doba nesmí být delší než 7 hodin. Každoroční placená dovolená, kterou si zaměstnanec bude moci vybírat postupně v různých ročních obdobích, musí být minimálně 4 týdny. Společnost musí místo administrativního žít podle astronomického času, to znamená, poledne musí být okamžikem průchodu slunce hlavním poledníkem příslušného časového pásma. Člověk má právo pracovat v režimu sladěném s biorytmem, který je mu vlastní. Závorce sovy, skřivani. Další bod. Osoby, které přišly o práceschopnost či dosáhly důchodového věku, musí dostávat důchod dostatečný pro život a mít nárok na získávání dalších podpor, úlev ze strany společnosti. Dále, zdravotnická péče nesmí být hrazena z rodinného rozpočtu a nemocenská musí umožňovat lidem vyžít a být garantována státem. Zdroje na jejich úhradu musí určovat stát. Tak jak to čteme, tak si říkám, že až na některé body už jsme tady všechno měli. Kdysi. Pokračujeme. První 2,5 roku po narození dítěte musí mít matka právo na mateřskou dovolenou s dávkami na úrovni přinejmenším průměrné mzdy za posledního půl roku jejího předchozího zaměstnání. Doba mateřské dovolené musí být započítávána do odpracovaných let. Dále. Podnikatelskou aktivitu jak zahraničních, tak i domácích, soukromých a státních investorů musí být možné omezovat, jestliže vede k ničení přírodního prostředí a zániku biocenóz. Doba studia na vysokých a odborných školách a také v aspirantuře a doktorském studiu, dokud stále existuje systém přiznávání vědeckých hodností a titulů, musí být také započítávána do odpracovaných let. Lidé si tak přece zvyšují svoji odbornost, což především tvoří ten základ pro další rozvoj společnosti a svoji životní úroveň podmíněnou růstem své odbornosti si zvyšují až v důsledku rozvoje společnosti.
A tím jsme se dostali k bodu 20.4. Liberalismus je nepřítelem svobody. Začneme tím, že slovo liberalismus je v ruském jazyce slovem cizího původu. Díky této okolnosti je mu možné přidávat jakýkoliv smysl a v závislosti na okolnostech, politické konjunktuře a politických snahách prostřednictvím změny smyslu tento v uvozovkách vývěsní štít měnit a manipulovat tak davem. Původní ruské slovo, které bylo v 19. století západníky nahrazeno slovem liberalismus, znělo svobodomilovnost. Svobodomilovnost. A je-li člověk upnut ke svobodě svědomím, jež je vedením Bohem mu daným, tak není liberál, ale svobodomilec. Ti západníci, jak tady byli zmíněni, tak to byli liberálové prvního pokolení. Je zde poznámka. A právě proto, že liberálové jsou nepřáteli svobody, se slovo liberál v současné době v Rusku mezi lidmi nevratně v důsledku své falešnosti transformovalo ve slovo liberast, což je liberál plus pederast, jež přímo poukazuje na ničemnou podstatu liberálů i liberalismu. Teď je tady další bod, podtitul 20.4.1. Liberalismus. V uvozovkách prohlášení o úmyslech a reálná zamlčovaná skutečnost. Problematika spravedlnosti a vymýcení vykořisťování člověka člověkem se od poststalinské doby, tedy již déle než půl století, nachází mimo veřejnou diskuzi ve vědě, médiích i politice, zatímco je naopak široce propagován postoj Winstona Churchilla, že demokracie je ta nejhorší forma vládnutí do chvíle, než ji porovnáte se všemi ostatními, který je předpokladem proto, aby v životě společnosti byl realizován buržoázně liberální sociálně-ekonomický model. A tato propaganda nalézá ohlas mezi těmi, kteří se nezamýšlejí nad fungováním vzájemných vazeb mezi nimi a přírodně společensko-hospodářským systémem, ve kterém žijí. Takové lidi zajímá pouze aspekt spotřeby, ale už je nezajímají takové otázky jako, a teď bude zase několik bodů, co a jak je v jejich spotřebě podmíněno procesy probíhajícími v tomto systému mimo oblast jejich bezprostředního vnímání a kontroly? Dále, jak tento systém a v jakých aspektech ovlivňuje každý z nich svým jednáním, založeným na uplatňování své vůle i svým mimovolným jednáním? Dále, jak se projevuje odvetné působení systému na něj samotného, na jeho okolí i na jeho potomky, vyvolané jeho předcházejícími činy? Proto teď provedeme rozbor buržoázního, jiný v životě neexistuje, liberalismu jako ideologie a porovnáme jeho prohlášení o svobodě a spravedlnosti s realitou. V buržoázně liberální kultuře je vykořisťování člověka člověkem považováno za propagandistický výmysl marxistů, to znamená za fikci, která reálně v životě společnosti nemá místo, takže je nám navrhováno, abychom sociální organizaci vybudovanou na principech liberalismu uznali jako tu jedinou, bezalternativně spravedlivou pro celou nadcházející dohlednou historickou perspektivu. Tvrzení tohoto druhu jsou odůvodňována tím, že, a zase budou body, všem členům společnosti liberalismus zaručuje rovnost před zákonem. Dále, svoboda jedince je uplatňována podle principu, vše, co není zákonem zakázáno, je dovoleno.
Dále, žádná ideologie nemůže být povinnou, neboť každý má právo na svůj názor v kterékoliv věci. Dále, svoboda slova je zákonem zaručena. Bodů bude ještě víc, ale teď hned si přečteme poznámky. Nejprve k tomu, že každý má právo na svůj názor v kterékoliv věci. Jenže kultura poznání a tvořivosti je v buržoázně liberální společnosti potlačována systémem výchovy a vzdělání právě kvůli tomu, aby se lidé ve společnosti masově neptali, jaké z množiny vzájemně se vylučujících názorů jsou ty pravdivé a bylo tak možné se společností manipulovat. A druhá poznámka se vztahuje k tomu, svoboda slova je zákonem zaručena. S výjimkou zákonem zakázaných názorů. Jeden z příkladů zákonem zakázaných názorů v buržoázně liberální v uvozovkách demokracii předkládané nám jako vzor. V roce 2004 prezident USA podepsal zákon o evidenci aktů globálního antisemitismu. Tento zákon zavazuje americký státní department pronásledovat po celém světě ty, kteří budou obviněni podle paragrafů tohoto zákona, což vlastně znamená, že přijetím tohoto zákona USA popírají suverenitu všech ostatních států, neboť si činí nárok na uplatňování své jurisdikce na jejich obyvatele. V roce 2005 Úřad pro demokracii, lidská práva a práci předložil Kongresu USA v souladu s tímto zákonem zprávu o zaznamenaných aktech globálního antisemitismu. Takže za antisemitské je v Americe považováno za prvé jakékoliv tvrzení o tom, že Židé kontrolují vládu, média, mezinárodní biznis a světové finance. Za druhé, pevná protiizraelská přesvědčení. Za třetí, příkrá kritika vedení Izraele, a to jak současného, tak i minulého, vyobrazování svastiky, respektive hákového kříže v karikaturách sionistických lídrů. To vše je považováno za antisemitské a budeme ještě pokračovat, zdaleka to není konec. Za čtvrté, kritika židovského náboženství judaismu, náboženských vůdců a židovské literatury v první řadě knih Talmud a Kabbala. Za páté, kritika americké vlády a Kongresu USA, tvrzení, že jsou pod přílišným vlivem židovstva. Za šesté, obviňování židovsko-sionistických sil z propagandy a zavádění globalizace nového světového řádu. Za sedmé, obviňování židovských vůdců a jejich následovníků z podněcování ukřižování Ježíše Krista. Za osmé, popírání židovského holokaustu a tvrzení, že obětí holokaustu bylo méně než 6 milionů. Za deváté, obviňování Izraele z rasismu, nazývání Izraele rasistickým státem. Za desáté, tvrzení o existenci sionistického spiknutí. Za jedenácté, tvrzení o tom, že Židé a jejich vůdci zorganizovali bolševickou revoluci v Rusku. Za dvanácté, jakékoliv urážky na adresu Židů. Za třinácté, neuznávání židovského práva na obsazení Palestiny. Za čtrnácté, tvrzení, že na přípravě útoku z 11. září 2001 na Světové obchodní centrum se podílela izraelská rozvědka. Celá zpráva v angličtině, tady je uveden odkaz na to a dále autoři píší, jak již bylo nejednou zmíněno, tak pochyby o pravdě nezmění pravdu.
v chybu nebo omyl. Proto mohou být všechny mylné názory vyvráceny, což je důvod, proč není nutné právně zakazovat jejich prohlášení. Zatímco povýšení lži na pravdu vyžaduje právně zakázat pronášení určitých názorů a znemožnit tak přístup k určitým informacím, které by tuto lež mohly vyvracet. O fungování celého tohoto systému, viz článek v USA Svoboda slova neexistuje, zase je zde uveden odkaz. Takže i v otázce svobody slova je liberalismus lživý. A o tom se dnes, vážení přátelé, přesvědčujeme každý den a doslova na každém kroku. Tak ještě jednou přečtu všechny ty body, abychom se nestratili. V buržoázně liberální kultuře je vykořisťování člověka člověkem považováno za propagandistický výmysl marxistů, to znamená za fikci, která reálně v životě společnosti nemá místo. Takže je nám navrhováno, abychom sociální organizaci vybudovanou na principech liberalismu uznali jako tu jedinou, bezalternativně spravedlivou pro celou nadcházející dohlednou historickou perspektivu. Tvrzení tohoto druhu jsou odůvodňována tím, že všem členům společnosti liberalismus zaručuje rovnost před zákonem. Svoboda jedince je uplatňována podle principu vše, co není zákonem zakázáno, je dovoleno. Žádná ideologie nemůže být povinnou, neboť každý má právo na svůj názor v kterékoliv věci. Svoboda slova je zákonem zaručena. Tak až sem jsme to před chvílí četli a teď jdeme dál. Jedno z nejdůležitějších lidských práv je vlastnické právo, takže vlastnictví nesmí být zcizeno jinak než podle zákona. A pokud nebylo získáno nezákonnou cestou, musí být v případě jeho zcizení ze zákona předchozímu vlastníku vyplacena náhrada, jejíž výši určuje platná právní úprava nebo konjunktura trhu s objekty vlastnictví daného druhu. Dále, otrokářství je nucená práce. Otroci jsou bezprávným majetkem otrokáře a jejich strava a ubytování nejsou jejich právem ani vlastnictvím. Jedná se o náklady otrokáře na zaopatření svého majetku, které musí hradit sám ze svých příjmů. Otrokářství je zakázáno. Všeobecnou deklarací lidských práv přijatou Valným shromážděním OSN v roce 1948, kterou dodržují všechny demokratické státy, takže všichni členové společnosti jsou svobodní lidé. Další bod. Podnikatel, v závorce investor, není vykořisťovatelem údajně bezprávného personálu, který si najal, ale je sám zároveň pracujícím i zaměstnavatelem, vytvářejícím pracovní místa. Sám svou podnikatelskou prací poskytuje prostředky na živobytí svému nájemnému personálu, stejným svobodným občanům, jakým je i on sám. A proto je jeho činnost nesporným přínosem pro společnost jako celek, a to včetně nájemného personálu jeho podniku, který je jeho soukromým vlastnictvím. A nebýt této soukromé iniciativy soukromého podnikatele, tak by se veškerý nájemný personál jeho podniku ocitnul bez prostředků na živobytí a navíc by se mohl zhoršit život těch, kteří jsou jeho dodavateli, i spotřebitelů produkce, kterou vyrábí. Z čehož plyne, že podnikatelská iniciativa a podnikatelská činnost jsou nesporným přínosem. Další tvrzení. Úvěrování je jednou z modifikací podnikání, neboť dlužníci mohou zbankrotovat, takže si věřitel musí nějak svůj biznis zabezpečit.
Také musí mít příjem na živobytí pro sebe i svou rodinu, který mu bude umožňovat rozšiřovat jeho podnikání a vyplácet nějaké ty dividendy vlastníkům kapitálu zapojeného do jeho podnikání, v závorce příjem vkladatelů banky, kterou založil, a tak podobně. Proto jsou bezpodmínečně nutné úroky z půjčky, jejichž výše je, stejně jako na všech ostatních trzích, vyjádřením rovnováhy mezi nabídkou a poptávkou. Na úvěrovém trhu je cenou půjčených peněz úrok z půjčky. Bez úvěru jako zdroje různých investic není možné realizovat inovační projekty rozvíjející ekonomiku a úvěr není možný bez úroku z půjčky, který je potřebný pro zajištění stabilní práce úvěrových institucí. Mají na mysli ten úvěr, tady bych spíš dala a úvěr není možný bez úroku z půjčky, protože je potřebný nebo tak nějak pro zajištění stabilní práce úvěrových institucí. Další bod. Pracovat jako nájemný zaměstnanec nebo organizovat vlastní biznis je svobodnou volbou každého. Pokud člověk nemá své vlastní prostředky pro rozjezd svého biznisu, ale má podnikatelský nápad, tak si může vzít úvěr, potom založit svůj podnik a po splacení úvěru se stát jeho plnoprávným soukromým vlastníkem, nebo si může najít investory a vybudovat společně s nimi korporativní podnik, kde ve společném díle spojí své ideje, v závorce intelektuální vlastnictví jako specifickou formu kapitálu. A teď ještě s finančním kapitálem zaangažovaných investorů. Čili říkají, že může najít investory a společně vybudovat podnik, kde ve společném díle spojí své ideje s finančním kapitálem zaangažovaných investorů. Další bod. Trh jako celek, včetně trhu práce, není závislý na ničí své voli a proto je objektivním měřítkem pracovního vkladu každého a regulátorem práv na spotřebu statků v mezích prostředků vydělaných buď podnikatelskou činností nebo jako najatý zaměstnanec, takže tržní přerozdělování je objektivně spravedlivé a bezalternativní. Další bod. Nikdo není vinen osobně ani korporativně tím, že vznikají krize, neboť ekonomická a finanční činnost je, stejně jako vše v přírodě, podřízena zákonitostem cykličnosti. Cykly bývají jak dlouhodobé, zahrnují život mnohých pokolení, tak i krátkodobé v mezích života jednoho pokolení. Krize jsou vyvolávány strukturní přestavbou ekonomiky pod vlivem vědecko-technického pokroku a je třeba se je prostě naučit přežít s minimálními ztrátami, neboť v průběhu ekonomického rozvoje po každé takové strukturní krizi díky novému rozvoji výrobně spotřebitelského systému budou všichni ve společnosti z hlediska spotřeby statků zaopatřeni lépe než doposud. Normou života společnosti je partnerství tříd, spolupráce sociálních skupin i jednotlivců, nezávisle na jejich původu a třídní příslušnosti. Třídní boj a boj proti národnímu útlaku znamená ústup od této normy, což má destruktivní vliv na způsob života společnosti a proto představuje nebezpečí pro ni i jiné společnosti a brání společenskému pokroku. Roku. Poznámka. Tato idea se projevila i v Rooseveltových besedách u krbu. My musíme pochopit, že existuje ještě jeden způsob, jak oslabit samotné základy státu a narušit celý náš způsob života. Tento způsob je jednoduchý a spočívá především v rozsévání nesvárů, kdy je nějaká srovnatelně malá část obyvatelstva, sociální vrstva, rasová menšina nebo politický proud
falešnými hesly a emocionálními výzvami podněcována k tomu, aby zaujala krajní, předpojaté postoje. Cílem takového podněcování je vyvolat chaos v názorech a nerozhodnost společenských institucí, což vede k politické paralýze a v konečném důsledku k panice. Ve výsledku potom začne být zdravá celonárodní politika vnímána s předpojatou nedůvěrou a politická rozhodnutí se již nerodí v procesu čestné a svobodné diskuze, ale v intrikách agentů zahraničních států. Tato nepřátelská činnost uvnitř státu může vést k tomu, že naplnění programu výroby zbraní bude nebezpečně zpomaleno. Stát může přijít o jednotu směřování. Lidé k sobě ztratí vzájemnou důvěru a v důsledku toho i víru v efektivitu svého společného úsilí. Víra a udatnost ustoupí místo pochybám a strachu. Stát tím bude natolik destabilizován, že přijde o veškerou svou sílu. A to všechno nejsou žádné prázdné fantazie. Za poslední 2 roky takový osud postihl mnohé státy. Naštěstí Američané nejsou takoví hlupáci, aby si nechali zamotat hlavy. Pokusy zasít nenávist mezi skupiny obyvatelstva a rozpoutat třídní boj u nás nikdy nebyly příliš úspěšné a nebudou úspěšné ani nyní. Jenže působit začaly nové síly, je vedena cílená propaganda, aby nás rozdělila a oslabila tváří v tvář nebezpečí, stejně jako to před námi bylo provedeno s jinými národy a bez přehánění, toto sémě sváru je pro náš národ nebezpečné. Nesmíme ho nechat, aby se v novém světě rozšířilo, jako se to stalo v tom starém. Musíme nyní jako nikdy napnout své morální a duševní síly, abychom dokázali čelit těm, kdo nám vhání do očí kouřovou clonu. Již více než 3 století my, Američané, budujeme na tomto kontinentě svobodnou společnost, takovou, aby v ní duchovní ideály člověka celé našly své naplnění. Náš národ v sobě spojil krev a genialitu národů celého světa, snících o takové společnosti, to řekl 26. května 1940. A teď autoři, to, co řekl v tomto svém vystoupení Franklin Delano Roosevelt, odpovídá skutečnosti jen s následující výhradou. Za podmínky, že státní moc uvádí do života politiku odhalování a řešení problémů, bránících posouvání se společnosti k naplnění ideálu objektivní spravedlnosti a vyvolávajících nespokojenost namísto toho, aby vytvářela problémy a pokoušela se přesvědčit obyvatelstvo o tom, že problémy a nespravedlnost jsou nevyhnutelnou životní normou, kterou je nutné přijmout jako nutnost a smířit se s nimi, neochvějně nést své břímě a útrapy a obdivovat úspěšné tvůrce těchto problémů. A konkrétně ruské impérium se zhroutilo proto, že státnost neuplatňovala žádnou alespoň trochu způsobilou politiku odhalování a řešení sociálních problémů. V závorce například Sergeje Vasiljeviče Zubatova, který se v tomto směru snažil pracovat, pomluvili a odvolali z funkce, viz paměti A.I. Spiridoviče zápisky četníka. A přitom se pokoušeli přesvědčit sebe i obyvatelstvo o tom, že dynastie vládne z milosti boží a vše je tedy vůlí hospodinovou, aniž by oddělovali v konkrétní společensko-politické praxi 2 následující složky vůle nejvyššího s velkým N. Milost boží, ve které se odráží ta či ona boží spoluúčast v lidském konání,
a jeho dopuštění, ve kterém se projevuje boží odtažitost od lidského konání, kdy jsou ti, kteří se pohybují v mezích dopuštění, ponecháni sami sobě a objektivním zákonitostem bytí. Takže to byla poznámka a vrátíme se zase zpátky a následuje další bod, na kterém liberálové staví svou tezi, kterou nám vnucují, že liberalismus je jediný možný způsob nebo nejlepší způsob organizace společnosti. Jestliže se vám nelíbí kvalita vašeho života zajišťovaná vašimi příjmy, tak pracujte více a nebuďte lenošní, aby vám váš zaměstnavatel platil více. Nebo zvyšujte si svou profesionalitu a konkurenceschopnost a stávejte se tak více žádoucími a lépe placenými na trhu práce, což vám umožní změnit své zaměstnání, pokud si vás v tom stávajícím dost neváží. Zakládejte svůj vlastní biznis a dosahujte v něm úspěchů, a to i cestou vytváření nových trhů od nuly, které by umožnily uspokojovat nové potřeby lidí. A teď přijde tučně vytištěný text. A životní průkaznost výše vyložených principů liberalismu je údajně potvrzována tím, že to právě liberální ideologie zajistila takový ekonomický rozvoj, za kterého dokonce i ti nejbědnější bezdomovci ve vyspělých státech mají to, o čem ve starověku nemohli snít ani králové. Poznámka k tomu slovu údajně, pokud ovšem pomineme globální biosféricko-sociální ekologickou krizi, vyprodukovanou právě politickou a ekonomickou praxí buržoazního liberalismu. Dále je navrhováno tyto pokrokářské zkušenosti rozšířit do celého světa. Ayn Randová k tomu vyzvala následovně. To už jsme četli, nevím v čem, ale někde už jsme to četli, jenom poznámka k té paní. Její skutečné jméno zní Elisa Rosenbaum. Žila v letech 1905 až 1982. Po ukončení vzdělání emigrovala v roce 1926 ze Sovětského svazu. Její knihy o podstatě buržoazně liberálního kapitalismu s jeho morálním ospravedlňováním, počtem svých vydání po dobu několika desetiletí v USA předčila jedině Bible. Právě na základě knih Ayn Randové se formoval světonázor politického neoliberálního establishmentu USA na přelomu 20. a 21. století a konkrétně na tuto její roli, kterou sehrála v jejich životě, vzpomíná Alan Greenspan, stál v čele federálního rezervního systému USA od roku 1987 do roku 2006. I Hillary Clintonová, manželka bývalého prezidenta USA, byla Clintona, která v administrativě prezidenta Baracka Obamy v jeho prvním volebním období zaujímala funkci státní tajemnice, což je vlastně ministryně zahraničí USA, a v roce 2016 kandidovala ve volbách na funkci prezidentky USA. Následovníci a pokračovatelé Ayn Randové v roce 1985 založili Institut Ayn Randové, který se věnuje propagandě v uvozovkách objektivismu, což je název jejího filozofického systému. A teď se vrátíme zase zpátky. Budeme citovat z knih Ayn Randové, nebo její myšlenky budou citovány. Dále je navrhováno tyto pokrokářské zkušenosti rozšířit do celého světa. Ayn Randová k tomu vyzvala následovně.
Zeptáte se, jaké mám morální závazky k lidstvu? Žádné. Jen závazky vůči sobě samé. Jediným morálním cílem člověka je jeho vlastní štěstí. Buď nová morálka založená na nacionálním osobním prospěchu a ve výsledku svoboda, spravedlnost, pokrok a štěstí člověka na zemi, nebo stará morálka altruismu a ve výsledku otroctví, násilí, nekončící teror a pecek přinášení obětin. Je to z díla Atlasova Vzpoura, tyto myšlenky, které jsme četli, byly z toho díla. A dál, Ejen Rendová, výraz dělat peníze je základem lidské morálky. Dokud nepochopíte, že peníze jsou tím kořenem dobra, půjdete cestou sebelikvidace. Přestanou-li být peníze prostředkem mezi lidmi, změní se lidé v objekt své vole. Krev, karabáč, hlaveň samopalu nebo dolar. Učiňte svou volbu. Nic jiného se dělat nedá. Čas běží. A to je zase z knihy Koncepce egoismu. A teď autoři, dělat peníze. Bez ohledu na nějaké mravně etické závazky k jiným lidem a celému lidstvu vůbec a dělat svědomitě společensky prospěšnou práci s pocitem a uvědoměním si odpovědnosti za ni vůči jiným lidem i celému lidstvu, vůči zemi, matičce, vesmíru a Bohu jsou rozdílné činnosti, které nejsou zdaleka ve všem slučitelné ani totožné. Jako alternativu k této buržoazně liberální v uvozovkách spravedlnosti, ve smyslu v uvozovkách dělat peníze s cílem osobního obohacení bez ohledu na cokoliv, její přívrženci nabízejí v uvozovkách spravedlnost, ve smyslu v uvozovkách sebrat a rozdělit si. Přičemž velmi dobře vědí, že tato jimi nabízená údajně jediná v uvozovkách alternativa ve skutečnosti není z hlediska života průkazná, neboť realizace politiky sebrat a rozdělit si nevyhnutelně produkuje velmi mnoho útrap a nespravedlností již v procesu dosahování tohoto v uvozovkách ideálu, kdy dochází k prvotnímu obrání a rozdělení lupu. A v případě, že se alespoň přiblíží k dosažení tohoto v uvozovkách ideálu, tato koncepce sebrat a rozdělit si, to je ta koncepce v uvozovkách sebrat a rozdělit si, odsuzuje sociálně-ekonomický systém k degradaci a nové vlně nespravedlností v důsledku toho, že do života vstupují nová pokolení, která se neúčastnila prvotního dělení lupu a fyziologické a psychologické potřeby lidí mají tu vlastnost, že se obnovují v souladu s biorytmem jejich organismů a biorytmem příslušných biocenóz, jejichž součástí jsou jednotlivé skupiny obyvatel. Kromě toho se potřeby spojené s využíváním subjektů technosféry, v závorce výrobků materiální kultury, musí neustále obnovovat z důvodu jejich fyzického opotřebování, poruch a v uvozovkách morálního zastarávání. Navíc koncepce sebrat a rozdělit si nenabízí žádné recepty na to, a teď bude zase několik bodů, jak systematicky vyrábět lidem potřebné statky bez narušování spravedlnosti v procesu jejich výroby, a jak potom spravedlivě přerozdělit nově vyráběné. Životně průkazné odpovědi na tyto otázky liberální mentalita a vůbec veškerá liberální kultura nemá v úmyslu poskytovat.
Jenže na pozadí této ideové prázdnoty se obnažuje idiotismus přívrženců ideálu v uvozovkách spravedlnosti ve smyslu v uvozovkách sebrat a rozdělit si, kterým se v uvozovkách spravedlnost ve smyslu realizace výše vyložených principů buržoázního liberalismu zdá být bezalternativní. Ve výsledku takové manipulace smyslů a zase body začnou v uvozovkách axiom Winstona Churchilla. Demokracie je ta nejhorší forma vládnutí do chvíle, než ji porovnáte se všemi ostatními. Mnozí bezduše žijící lidé vnímat jako sociologický teorém úspěšně dokázaný nepřímým důkazem. Další bod. Jsou výsledky takových experimentů, jako byl ten provedený na Yaleově univerzitě s malpami kapucínskými, které naučili používat v uvozovkách peníze, a experiment Všehomír /25 posuzovány jako k ničemu nás nezavazující životní kuriozity. A další bod, není ekologická krize vyprodukovaná liberálně tržním ekonomickým modelem, jehož ideálem je absolutní nevměšování se státu do hospodářské a finanční činnosti, posuzována jako objektivní vyjádření sebevražedného charakteru buržoázně liberální civilizace, ale jako jedna z mnohých nepříjemností, kterou civilizace překoná na základě vědeckého pokroku, jako v minulosti překonala jiné nepříjemnosti, aniž by se musela vzdát buržoázně liberálního paradigmatu, nebo je tato krize vnímána jako propagandistický mýtus. K tomu je poznámka tady, k tomu propagandistickému mýtu. Tento názor je mylný, neboť hrozbou pro civilizaci není nedostatečná rozvinutost vědy a technosféry, ale to, že se člověk rozumný v její kultuře nesformoval ve skutečného člověka a tato nespůsobilost v uvozovkách lidí nemůže být kompenzována a překonána dalším rozvojem vědy a technosféry. To je ovšem něco, co se nachází za hranicemi chápání liberálů. A nebo spíš bych řekla, vážení přátelé, že to chápat nechtějí. A pokračujeme zase v základním textu. I v případě, že opomineme všechno, co bylo napsáno dříve v tomto kurzu o davoelitářství a omezíme se pouze na rozbor výše uvedených principů liberalismu v této kapitole, tak jejich hlavní lež spočívá v tom, že trh, včetně trhu práce, není objektivním měřítkem pracovního vkladu každého člověka a objektivním regulátorem práv na spotřebu statků v mezích prostředků vydělaných buď podnikatelskou činností nebo prací v pozici najatého zaměstnance. Ve skutečnosti jsou všechny specializované trhy, včetně toho souhrného, již dávno řízeny na základě velice nedemokratických principů a prostředky tohoto řízení jsou institut úrokového úvěrování. Základem jeho řídících možností je statistické rozložení objemů úvěrů. Za prvé podle velikosti, za druhé podle odvětví a oblastí činnosti, za třetí podle regionů, v závorce v hranicích státu i v měřítku planety, za čtvrté podle sociálních skupin, za páté podle určené doby splatnosti, za šesté podle velikosti úrokových sazeb, za sedmé podle pořadí splácení jednotlivých složek druhu. Poznámka,
Někdy bývá souhrnný objem dluhu právně rozdělen na jistinu a úroky a pořadí jejich splácení může předepisovat, že v první řadě musí být uhrazeny úroky a až poté se bude umořovat sama jistina, tedy půjčená částka, přičemž předčasné splacení úvěru může být právně zakázáno buď zcela, nebo je přípustné pouze po úhradě smluvní pokuty ve prospěch věřitele jako kompenzace za jeho v uvozovkách ušlý zisk. Zase zpátky, toto všechno jsou prostředky, jakými je prováděno bezstrukturní řízení makroekonomiky na úrovni čtvrté priority zobecněných prostředků řízení, lomeno zbraní, které jsou odedávna založeny na mafiánsko-korporativních principech a nijak nepodléhají procedurám buržoazně liberální demokracie a takzvané občanské společnosti liberálního typu. Úrokové úvěrování je odedávna nejen obchodní činností, ale především nástrojem ve válce, nástrojem zavádění jiné nadřazené moci lichvářů, kteří si takto vytvářejí monopol na vysokou kupní schopnost korporace lichvářů a deficit kupní schopnosti mimo tuto korporaci, což jim otevírá možnosti projednání na základě principu, kde neprorazí silná armáda, projde osel naložený zlatem. Proto je také na lichvářství a na jeho povýšení na svátost založen biblický projekt zotročení lidstva ve jménu Boha. Tady ještě poznámka k tomu, že úrokové úvěrování je odedávna obchodní činností. Výnosnost souhrnné činnosti lichvářů je nezbytnou podmínkou proto, aby mohli uplatňovat svou moc, a to je právě zaručeno úrokovou sazbou. A přestože někdy může zbankrotovat i někdo z členů korporace a někdo z dlužníků může slavit úspěch, tak to v konečném důsledku výnosnost souhrnné činnosti lichvářů nepoškodí zásluhou výše statistiky zbankrotování ostatních dlužníků naprogramované institutem lichvářství. A vrátíme se zpátky. A jestliže de facto uznáme, že cena půjčených peněz je vlastně výše úroků, tak se ukáže, že peníze na rozdíl od jiného zboží na trhu nemají analogy v podobě jejich možné v uvozovkách náhrady za jiné zboží, jak de facto, tak i de jure. Takže tvorba cen na trhu úvěrů probíhá na základě diktátu souhrnného kreditora, pomlčka monopolisty, a vůbec ne formou tvorby rovnováhy koupěschopné poptávky a nabídky zboží vzájemně nezávislých výrobců, pomlčka konkurentů, jako se to někdy děje na mnohých jiných trzích. A právě na této osobitosti trhu úvěrů je založen biblický projekt zotročení lidstva ve jménu Boha. Další bod. Zákonodárství v oblasti finanční a hospodářské činnosti je také nástrojem bezstrukturního řízení na úrovni třetí priority zobecněných prostředků řízení lomeno zbraní, napomáhající realizaci biblického projektu zotročení lidstva ve jménu Boha. Jenže bez pochopení podstaty úrokového úvěrování není dokonce ani zcela demokratická společnost schopná sformulovat zákonodárství vylučující vykořisťování svých výrobních sil globální korporací lichvářů, pomlčka kreditorů, jejími šéfy a jejich místními představiteli. A třetí bod. Sociologicko-ekonomické teorie zastírající řídící funkce lichvářství a zákonodárství v systému realizace otrokářství na základě buržoazně liberální ideologie.
Tyto tři faktory, nacházející se mimo povědomí lidí, potom ve svém souhrnu přispívají k tomu, že ten v uvozovkách Churchillův axiom vypadá tak nezvratně přesvědčivě, jak z hlediska samotných liberálů, tak i z hlediska lidí, kteří jim bez duše naslouchají, aniž by se namáhali zapojit své smysly, rozum a svědomí. V důsledku staletí trvajícího působení těchto prostředků řízení ve společnostech podřízených buržoázně liberální ideologii a liberálně tržnímu ekonomickému modelu jsou jedny sociální skupiny odsouzeny být chudé, přestože tato chudoba má v každé epoše svou vlastní podobu, s tím, že to může vést až k užití ekonomické genocidy vůči nim, a jiné zase zaručeně zůstávají v porovnání s těmi ostatními bohaté. Dokud je sociální struktura stabilní, může docházet k určitému přesunu určité menšiny z těch chudších skupin do bohatších, ale statistika realizace takových možností opět není určována ani tak jejich osobní pracovitostí a podnikavostí, jako spíše konjunkturou trhů, řízenou úrokovým úvěrováním, právní úpravou a mentalitou formovanou sociologicko-ekonomickými teoriemi ovlivňujícími chování lidí, v závorce samořízení v životě společnosti. Kultura posuzovaná jako informačně algoritmický systém, která je podřízena realizaci biblické koncepce zotročení lidstva ve jménu Boha, v sobě zahrnuje všech šest priorit zobecněných prostředků řízení a je také prostředkem bezstrukturního řízení ve vztahu ke konceptuálně bezmocným společnostem a jedincům, jejichž nespůsobilost na úrovni první priority z obecněných prostředků řízení je cíleně podporována různorodými umělými prostředky formujícími systém her s nenulovým součtem. Tak vážení a milí přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme a můžete se příště těšit na to, co produkuje buržoázně liberální ideologie vyjádřená egoismem. A moc dobře to známe, bohužel tím právě procházíme. Já vám nyní již děkuji za pozornost, přeji vám krásný zbytek dne a těším se na slyšenou již za chvíli v Letem světem internetem. Hezké odpoledne.